Tématem 53. ročníku filmového festivalu Otty Hoffmanna v Ostrově je cestování. A tak i středobod festivalu Dům kultury je na cestě za zářnou budoucností. Během slavnostního zahájení vystoupila taneční skupina Miracle, následovaná prvním promítaným filmem Princezna zakletá v čase. Princezna zakletá v čase je pohádka, která využívá prvků fantasy a odlišuje se tím od ostatních. Titulní hrdince se totiž začne opakovat jeden den pořád dokola. Co si myslíte o tom, jak byla pohádka přijata? Tak my jsme zatím spokojení, my na tom vidíme spoustu chyb určitě, spoustu věcí chceme udělat jinak u dvojky, lépe. Nicméně jsme rádi, že jsme už dostali spoustu cen, že jsme byli první na Netflixu v červnu a celkově ty hlasy jsou hezké, škoda jenom, že to nevyšlo v kinech kvůli covidu, ale jinak jsme spokojení. Promítané filmy jsou soutěžní. Hodnotí je porota i diváci. Projekce již po několikáté moderuje Petr Mondráček. Na festivalu se mi líbí, že není hororový, ale že je pohádkový a že je plný filmů pro děti, takže to nejsou jenom pohádky, ale jsou to i sci-fi, kousky, je tady filmový příběh o pejscích, o psím penzionu například a tak dále. Takže to se mi na tom líbí nejvíc, že zde vyzařuje jakási pozitivní energie. Dětský publikum, já jako moderátor mám hrozně moc rád, protože ten bezprostřední kontakt, jak si nedávají pozor na nějakou reakci, je pro mě hrozně příjemný. Letos na festivalu soutěží 8 celovečerních a 3 studentské filmy. Film Mazel a tajemství lesa pojednává o klukovi z města, kterého rodiče poslali na skautský tábor. Aby jsme se naučili přežít v divočině. Tam se však dozvídá, že okolí obývá i někdo jiný. A tak se za pomoci svých kamarádů a kouzelných bytostí snaží zastavit jeho zničení. Srtáci pitomí. Štědrovečerní pohádka o vánoční hvězdě z roku 2020 vypráví o učiteli Václavovi, který je tajně zamilovaný do princezny. Když se u něj doma ale objeví svržená hvězda Deníčka, život se mu obrátí na ruby. To je romantika. No tak to se budeme muset ještě víc mazlánkovat. V komedii Tady hlídáme my se skupina kamarádů rozhodne z penzionu udělat výcvikové centrum pro psy, kteří by se dali považovat za hlavní hrdiny filmu, jak sami herci potvrdili. Moje zlatíčko, víš to? Je největší dětě za toho filmu, asi je tady samozřejmě kromě všech hereček, kolegyně, ale ta moje role je zastíněná s dvěma tyštěnýma hlubáčema naprosto jasně. Tento film si na festivalu odbyl předpremiéru. O svá očekávání od letošního ročníku se s námi podělil pan režisér Juraj Šajmovič. Podívejte se, jsem skromný, chci vyhrát. To je všechno. A jaké máte další filmové plány? Už strašně dlouho chci vysvětlit mladé generaci nějakým jiným způsobem, co se tady dělo po revoluci. Tak bych rád udělal komedii o tom, co tady bylo v 90. letech. 13-minutový snímek Pytlácká noc se festivalu účastní v kategorii studentských filmů. Je o myslivci Standovi, který se vypořádává s problémy své rodiny a své myslivecké vášně. Hledal jsem ve vlastním životě a v tom, co se dělo u nás doma. No. Je to film o myslivosti, můj táta byl myslivec. A proč jste si pro projekci vybrali zrovna festival Otty Hoffmanna? Před 2 lety jsem tady měl film, se kterým jsme tady uspěli. Já mám ten festival rád. Myslím si, že je důležité nějakým způsobem točit pro děti a vzdělávat děti. A tohle byl film vhodný k tomu, aby ho viděli děti, ale podle mého názoru teda hlavně rodiče. Kromě filmových projekcí mohou návštěvníci využít i bohatý doprovodný program. V klubovně číslo 108 po celý festival probíhá interaktivní výstava designiště, což je designové hřiště. K výstavě je připraveno několik pracovních listů, které si děti vypracují, připraví a za pomoci designového myšlení si tak navrhnou vlastní sešit, diář nebo bloček, na cokoliv si budou přát. O večerních hodinách se v Šapito na Mírovém náměstí konal koncert kapely Rádio Maják.